Takže čus lidi, já vás vítám u mého prvního let's play na hru Minecraft. Víc budou asi slyšet mý rodiče než já, ale to nevadí. Každopádně díl budu dělat dlouhý 15 minut maximálně. Já vím, že to jde i díl, ale to nevadí, tak budu to rozdělovat na série. Vidíte tady, že hraju ve verzi 1.5.2. A víc už asi vědět nepotřebujete, tak bychom mohli jít na to. Takže svět se bude jmenovat Buba Kovo LP. Hra o přežití. Zapnout se dáme a dáme si třeba tak třeba Bulbakovo LP 1, 2, 3 třeba. Tak můžeme jít na to. Tak. Za chvíli je to 1 minuta, takže si to necháme načíst. No, vyčungli, to se bude sekat jako něco. Ježiš. Já nemám zrovna výkonný počítač, takže to je asi blbý. No, nevadí. Takže asi můžeme začít. Uj, to se seká. Je dřevo. Uj, co to je? Divný. Já mám jenom 5 FPS. Jenom trochu se to seká. Musíme vyjít někam pryč z džungle. Ježiš. Ježiš, je sněžný biom. No to ne. Je uhlí. Je, to není sněžný biom. No pohodička. Tady mi ječí moje ségra. Tak si uděláme crafting table. Tak. Tady se potěžíme nějaký šutřík. A z šutříku si uděláme kamenný krumpáč. A kamenné věci prostě. Takže tady vytěžíme koblík. Hej. Tak. Tak. Jednak budu asi natáčet i z multiasu, z multiplayeru. Nějaký servery, asi něco. Pokud byste měli nějaký návrh na nějaký server, tak mi napište do komentářů. A pokud byste měli nějaký program na timelapsy, tak mi taky napište do programu. Já vím, že i třeba Camtasia, ale tu se mi nechce stahovat nějaký renderovací a zároveň zrychlovací. Nebo můžou to být 2 programy zároveň, jako oddělený. Ale tak, už máme potěžený koblík. Sakra, to se seká jako něco. Tak, takhle je to dobrý. Takže tyčky potřebujeme. Tak. Krumpáč, lopata, sekera, meč. Tak. Potom ještě sekera. A ještě meč. Tak, teď si můžeme vytěžit. Jo, ještě pec uděláme. Tak. Tak.
Jo, tady bude krafťák. Tak. Já vím, že verze i 1.7.2 až 1.7.5 myslím, ale to udělám až tak v té druhé sérii. Jinak těch epizod, to je zkrátka pro to bude tolik, než se dostanu do endu, což u mě potrvá poněkud déle než u ostatních. Wow, pěkný. Pěkný. Tady se mi to už moc neseká, tady mám bazének. Tak tady mám už 12 FPS aspoň. To jsou vypatlaný prasata. No ježiši. Prasáku, pojď sem. Co jsi viděl? Pojď sem. Pojď pod můj krásný stříbrný kamenný meč. Pardon, ne stříbrný, ale lesklý. Já jsem vrah. Jsem vrah Minecraft pig. Pro to, co nevědí, co je pig, prasata. Takže natáčíme už skoro 7 minut. Co je prasat? Ještě jinak, creepři mě mají rádi, takže se těšte, až bude noc. Ovce. To musím zabít dřív, protože mě vždycky utečou a pak si nemůžu udělat postel. Jo, i krávy jsou tu. To je praso, ovce, krávu svět. Tak ještě tady nějaký prasátka. Taková svině. A je po tobě. Jinak, nějaký mod bych mohl také natočit, akorát já nevím, jak se instalujou, tak mi když tak napište návod, jak je nainstalovat do komentářů. A také ten renderovací program bych potřeboval, abyste mohli když tak vidět záznamy, jak třeba stavím barák, protože to by trvalo díl než 15 minut. Ale byl bych vám rád, kdybyste mi napsali ten komentář s tím programem a tady to vytěžíme a až to vytěžíme, tak budeme asi hledat domov. Všechno potřebné mám. Tak, tady toho uhlí je ostatně jako v každém seedu a wordu. Hele, kráva, můžu si udělat ledr brnění. Doufám, že jich tam bude aspoň 10. 2, 3, 4. Není to 5. Jo, jedna kůže. Ježiš, už se stmívá asi. Nevidím slunce. A tady si pojď pod můj meč. Tyjo, ty jsi bohatá kráva. Tak asi. Tak. Tady je to pěkný.
a těch krav tady. Tak tady bych se asi mohl zabydlet, že? Takže už to bude 10 minut, tak tady si postavím základní věci a asi bych už to ukončil. Udělám si boty, no, dojdu ještě vyvraždit pár krav, tady si upeču maso, tak zatím mi dojdu vyvraždit krávy, krávy. Žádný kůže, jo? Vy chudý krávy. A 4. Kolik? 5. Paráda. Aspoň na brnění, ať mám. Stačí mi jenom na brnění. A budu asi skoro no. Takhle, asi něco budu dělat za kamerou. Něco budu dělat za kamerou a něco ve videu. Za kamerou asi třeba bude stavění baráku, něco vám určitě z toho stavění ukážu. A v kameře to vám ukážu. Hele, 8. Ježiš, už začíná noc. Já nemám rád noc. Tak, kde pak to máme? Jo, já jsem slepý. Tak, tady máme ještě. Tak, teď se musím rychle napadat a udělat si postel. Nějaký strom tady. Tady těch krav je. Wow. Takže teď to je 12 minut. Takže tady ať si můžu udělat postel a creepeři mě nezabijou. Jo, ještě se musím udělat torčky. Ať se mi tu něco nespawne. Tak. Brnění. Tak aspoň, že tak. Tak. Tak se vyspíme. Tak. Tak. Žádný creeper? Nic, paráda. Takže je paráda. Počkat, potřebuji si udělat aspoň jednu truhličku prozatím. Jednu částku. Tak. Nějaké jídlo. Takže. Tak, tady bych to asi dneska ukončil a uvidíme se u druhé epizody z Minecraftu. Takže čus. Čus, papa.